Nahlédněte s námi do zákulisí natáčení koledy pro rádio. Dnes s mikrofonu kralují tři krásné dámy. Spoutavého vyprávění radost mějte. A kdyby to byla v oktávu, veš? Olda Novákostková, Stanková a zpíváme koledy. Nesem vám audio knihy, poslouchejte. Slyšte je pilně. Nechcete to natočit celý? Proč ne? Vždyť vám to tak hezky jde. Jo, no dobře. Tak děkujeme a zase někdy příště.